O ne, já si potřísnila, nadělala skvrny na mé bílé tunice čokovatem znova. Tunika, dlouhá bluza, halenka, zejména dámská, zpravidla přepásaná. Tunika. Bílá tunika. Obrázky. Asi takhle nějak to může vypadat. Bílá tunika. Nějaký bílý šaty. Dámská bílá tunika. Asi takhle nějak vypadá. Píšu na Wiki. White tunic. Takhle. O ne, já si potřísnila, nadělala skvrny na mé bílé tunice čokovatem znova. Naštěstí, tam je vždycky Yuma Plus. S jeho skvrny požírajícími enzymy. Yuma Plus činí skvrny zmizet bez zdrhnutí. Ty také můžeš použít Yuma Plus. Ten prací prášek, který se směje skvrnám. Další kanál. Feeling sad and lonely, like life's just not worth living anymore. Fortunately, there's Klub's beer. The very first swing will wake you up. Its inimitable taste will quench your thirst and flood your brain with bubbles of happiness. So don't forget Klub's beer, the one beer to have when you are having more than one. Takže cítíš se smutný a osamělý, jakože like life just, jakoby život prostě nebyl hodný, nestál za žití, o nic více. Like life just not worth mít cenu stát za. Nebo hodný čeho. Be worth something, mít hodnotu, kolik stát, kolik za co. Be worth doing something, stát za co, vyplatit se. Worth. Be worth. Stát za co? Stát za to? Stát za co?
že cítíš se smutný a osamělý, jakoby život prostě, nestál za žití už jakoby o nic více. Naštěstí tam je Klubs pivo, pivo Klubs, the very first. Ten úplně první svik, asi lok, tě probudí. Svik, hled, lok, doušek, pořádný. Nějaký pořádný lok, doušek, nebo hled prostě, lok. Takže ten úplně první lok tě probudí, probere, probudí. Its inimitable taste, jeho inimitabilní chuť, inimitable, jako neimitovatelná, nenapodobitelná. Inimitable, nenapodobitelný, styl a podobně. Jeho nenapodobitelná chuť quench tvou žízeň a zaplaví tvůj mozek bublinkami štěstí, šťastnosti. Quench. Uhasit, žízeň, oheň a podobně. Quench, uhasit. Že jeho nenapodobitelná chuť uhasí tvou žízeň a zaplaví tvůj mozek bublinkami štěstí, šťastnosti. Takže nezapomeň, dvojtečka, Klops pivo. To jediné pivo, které mít, to jediné pivo na mytí. Když ty jsi mající více než jedno, když ty máš více než jedno, když se dáváš víc než jedno. Takže to jediné pivo, které si dát, když si dáváš více než jedno. Have. S podstatným jménem vyjadřuje jednorázový děj, something, dát si, co, jídlo, sprchu a podobně. I will have, dám si. I had an ice cream. Já měl zmrzlinu. Jo, we had an ice cream. My měli zmrzlinu. Dali jsme si zmrzlinu. Kolik mi tam zbývá času? Ještě 19 minut na té paměťové kartě zbývá. Takže cítící se smutný a osamělý. Cítíš se smutně a osamělé. Lonely, osamělý, opuštěný člověk. Osiřelý, lidoprázdný místo. Takže prostě lonely, osamělý. Sad, smutný. Že cítíš se smutný a osamělý. Jakoby život prostě nestál za žití o nic více. Už. Takže cítíš se smutný a osamělý. Jako kdyby život už nestál za žití. Jako kdyby prostě život už nestál za žití. Jako cítíš se osamělý. Cítíš se smutný a osamělý. Jako kdyby prostě... Jako kdyby život prostě nestál za žití o nic více. Již. Naštěstí. Tam je Klubs pivo. Ten úplně první doušek, ten úplně první lok tě probudí, tě probere. Jeho nezaměnitelná chuť uhasí tvou žízeň a zaplaví tvůj mozek bublinkami štěstí, šťastnosti. Tak, nezapomeň. Takže nezapomeň, Vojtečka. Klubs pivo. Pivo Klubs. To jediné pivo na mytí, které mít, když ty máš více než jedno. Klubs pivo. To jediné pivo, které si dát, když si dáváš více než jedno. Takže to jediné pivo, které mít,
to jediné pivo, které mít, to jediné pivo na mytí, když ty jsi mající více než jedno, když ty máš více než jedno. Když se dáváš víc než jedno. To je jediný pivo, který si dá, když se dáváš víc než jedno. Nebo pivo klub, to jediné pivo na mytí, které mít, když máš více než jedno. Když se dáváš více než jedno. Další kanál. If you suspect someone you know of having non-conformist ideas, tell a thought control agent. He will know what to do. If you suspect someone you know of having non-conformist ideas, tell a thought control agent. He will know what to do. Jestliže podezříváš někoho, koho znáš, zmytí nekonformistních ideí, řekni to agentovi kontroly myšlenek. On bude vědět, co dělat. Takže, jestliže podezříváte někoho, koho znáte, zmytí non-conformist ideas. Nekonvenční chování a podobně. Co je konformist? Konformní, chovající se podle zažitých a všeobecně přijímaných vzorů. Nebo jako podstatné jméno konformista. Konformní, chovající se podle zažitých a všeobecně přijímaných vzorů. Nonkonformist, nekonformní, nonkonformní. Takže pokud podezříváte někoho, koho znáte, zmytí nekonformních ideí, řekněte to agentovi kontroly myšlenek. Řekněte to agentovi kontroly myšlenek. On bude vědět, co dělat. Takže pokud podezříváš někoho, koho znáš, zmytí nonkonformních ideí, že pokud podezříváš někoho, koho ty znáš, že má nekonformní ideje, myšlenky, pověz to agentovi z kontroly myšlenek. On bude vědět, co dělat. Pověz to agentovi kontroly myšlenek. Že to od kontrol. Myšlenek kontrola, kontrola myšlenek, agent. Řekni to agentovi kontroly myšlenek. On bude vědět, co dělat. Jestliže podezříváte někoho, koho znáte, zmytí nekonformních ideí, nebo jim myšlenek, nápadů, myšlenek, prostě. Řekněte to agentovi kontroly myšlenek. On bude vědět, co dělat. Idea. Kočo, kdo co, bez kočo, ideí.